Dobrý den, jmenuji se David Troško a jsem z firmy Boo AI. Zkusíme si vytvořit jednoduchého chatbota. Na plátně si můžete všimnout symbolu, který nám značí začátek konverzace. Nalevo vidíme seznam modulů, které můžeme používat v naší konverzaci. Na začátku konverzace je dobré uživatele pozdravit. Například pozdravem dobrý den. Zkusíme vytvořit proces, kdy chatbot nám pomůže například s vypůjčováním aut. Je vhodné na začátku konverzace nabídnout uživateli na výběr, co chce dál dělat. Vytvoříme tedy tlačítka a dáme nabídku vypůjčení auta nebo žádost o dovolenou. Můžete si všimnout, že u tohoto modulu vznikly nové 3 výstupy. Půjčit auto, a to bude scénář, kterým se dnes budeme zabývat. Vyžádáme od uživatele, od kdy do kdy by si auto chtěl vypůjčit. Nastavíme, že po této zprávě budeme čekat na odpověď uživatele. Wait for user input. Na základě odpovědi uživatele se musíme však rozhodnout. K tomu použijeme umělou inteligenci. Tento modul je trošičku komplikovanější, ale pomůže nám rozhodnout, zda v odpovědi uživatele je obsažen datum od nebo do. Pokud se v odpovědi od uživatele objeví 2 datumy, můžeme předpokládat, že se jedná o korektní 2 datumy od do. Tuto informaci však musíme později ověřit. Nebudeme zacházet příliš do hloubky. Toto je pouze demonstrace, jak jednoduché je vytvořit chatbota. V dalších návodech nebo videích si ukážeme detaily, jak vše funguje podrobněji. Dále si zadefinujeme, co když uživatel napíše odpověď, kde bude pouze jedno datum. To je pro nás nedostačující informace a potřebujeme vědět, na kolik dní si jej půjčí. Z tohoto modulu nám teďka vznikly 3 výstupy. Jeden, pokud uživatel napíše 2 datumy do své otázky nebo odpovědi. Druhý, pokud napíše pouze 1 datum. A třetí, pokud jsme nedetekovali nic. Pokud v textu nedetekujeme žádný intent, žádnou entitu, tudíž žádný datum, odpovíme, že bohužel nerozumíme a zkusíme otázku zopakovat. Tohle není ideální řešení, ale pro naši demonstraci nám to bude stačit. Pokud se objeví pouze jedno datum v textu, opět nasměrujeme na zprávu, že tomu bohužel nerozumíme. Bylo by vhodnější odpovědět nějak inteligentněji, například znám pouze datum od. Řekněte nám prosím, dokdy chcete mít půjčené auto. Pokud je všechno v pořádku, vytvoříme takzvaný custom code. Toto je velká výhoda tohoto programu. Díky custom codu můžete použít nebo vytvořit nové funkce, které nejsou nativně dostupné. Například funkce rezervovat auto, která sáhne do našeho interního systému a zjistí informaci, jestli je možné auto půjčit. Díky tomu, že se jedná o C# a bot framework, který je velice rozšířený, tento kód dokáže editovat velké množství programátorů. A tudíž to pro ně není nic nového, co by se museli znova učit. Velkou výhodou je, že do custom kódu může mít přístup pouze programátor, tedy designér celého stromu může pouze vložit custom kód a říct, že na tomto místě je potřeba rezervovat automobil. Poté jej předá programátorovi a ten pouze zimplementuje rezervování automobilu. Rezervace automobilu může skončit 2 výstupy, buď validní nebo nevalidní. Například nevalidní, pokud toto datum není dostupné. Pokud automobil není dostupný, musíme oznámit uživateli, že jeho rezervace není možná. Samozřejmě, pokud dostupný je, rovnou rezervaci provedeme a oznámíme, že je všechno v pořádku. Jako vylepšení chatu můžeme poslat uživateli adresu parkoviště. Během konverzace se ale může stát, že někdo se zeptá na adresu parkoviště. Je dobré, aby jsme takovému uživateli vždy odpověděli, i když zrovna řeší jiné téma nebo něco podobného. Od toho máme intent event, který nám zajistí, že jakmile naše umělá inteligence pochopí, že se jedná o dotaz ohledně parkoviště,
Vyvolá se tento modul a větev pokračuje z tohoto bodu. My tuto větev napojíme na již existující větev, a to na odeslání mapy. Můžete si všimnout, že návrh takto jednoduchého chatbota nám zabral pouze chvíli. Kdybychom to stejné psali v kódu, tak jsme zabrali tímto chatbotem několik hodin. A museli bychom mít pokročilého programátora, který umí pracovat s takzvaným bot frameworkem.